Ahoj všichni, já jsem Kiki, možná už mě znáte z Instagramu a teďka vítejte na mým YouTube. Mně to přijde pořád trošku divný takhle na vás mluvit, protože je to moje úplně první video a já jsem ještě nikdy YouTube neměla. Ale už od dětství jsem měla sen natáčet na YouTube, tak jsem ráda, že se mě to teďka splnilo. A doufám, že tady vyvinem nějakou dobrou komunitu, podobně jak mám na Instagramu, že budu mít nějaký sledující, zatím mám asi jen jednoho sledujícího, jo, když to teďka natáčím, ale doufám, že nějaký sledující tady mít budu. Pokud vás bude zajímat moje tvorba, když tak se koukněte i na můj Instagram, tak mě tady sledujte, budu si toho moc vážit. Pokud vás moje tvorba třeba nebaví, tak mě sledovat nemusíte, já to pochopím. Ale byla bych za to moc vděčná, kdybyste mě tady sledovali. Takže to je ještě taková menší vsuvka předtím, než začneme toto první video. Jo, taky není moc dobrá asi kvalita, protože mám jenom svůj telefon, zatím nemám tady moc dobrý osvětlení a takže nemám moc ani na co natáčet, takže prosím taky pochopte to. Snažím se to do budoucna nějak vyřešit, tu kvalitu. Takže teda tak, no, to je všechno a můžeme asi začít. Já vůbec fakt nevím, co mám tady říkat, jsem trošku ve stresu a trošku z toho všeho nervózní, protože říkám, ještě nikdy jsem takhle nenatáčela, že bych přímo mluvila takhle na vás. Ale moc si vážím vás, kteří jste tady zůstali a teďka na mě koukáte. Tak jo. Téma tady toho videa jsou vlastně přijímačky, jaký na to mám názor. Já jsem totiž dělala přijímačky na 6letý Gimple, hlásila jsem se tam a dělala jsem teda přijímačky, dělala jsem přijímačky včera, dělala jsem přijímačky v úterý, takže jsem to psala fakt nedávno a já bych vám chtěla říct nějaký moje pocity, chtěla bych vám říct nějaký storytime, proč vlastně jsem na ten Gimple chtěla, proč vlastně se hlásím. Takže to vám všechno v tomhle videu řeknu. Lidi, omlouvám se za to, jak mluvím, možná vám někomu přijdu, že mluvím třeba naštvaně nebo tak něco, ale takhle normálně mluvím a říkám, no je to pro mě ještě trošku stres, protože vůbec nevím, jak mě lidi na tom YouTube vůbec přijmou, takže tak no. A tak jdeme na to. Řeknu vám asi nejdřív teda, proč jsem se na Gimple hlásila a jak to vlastně začalo. Takže v září mě mamka vlastně přihlásila na přípravné kurzy od firmy Zkoušky na nečisto. Není to spolupráce, jen vám to říkám, protože jsou docela dobrý ty kurzy, tak abyste věděli, kam jsem chodila. No takže tam mě teda mamka přihlásila a že to bude jenom příprava, abych se nemusela tolik učit v 8, v 9, vlastně jenom abych si to trošku vyzkoušela, abych si to nějak osahala ty úlohy a abych, až budu dělat přijímačky v 9, abych vlastně jakoby na tom líp byla a něco už uměla a tak. Takže jsem dělala ty kurzy, ze začátku to bylo hodně náročný, vůbec nic jsem tam nechápala, fakt složitý to pro mě bylo, ale pak jsem se na to zvykla a už mi to šlo v pohodě. Vlastně dělala jsem je tedy v pondělí od 5 matematiku, asi do 7, a ve středu od 5 do 7 češtinu. Já jsem už měla ve středu ale hodinu angličtiny, takže to bylo takový taky pro mě náročný, že jsem měla vlastně 2 ty kurzy, už jsem byla pak dost unavená. Já mnohokrát jsem fakt byla z toho hodně ve stresu úplně, když jsem tam něco nechápala, nevěděla, protože jsem si myslela prostě, že je to něco, co už v mém věku umět musím, takže jsem tam úplně asi, jak to říct, někdy prostě brečela z toho, protože jsem byla úplně z toho špatná a tak, no. A to bylo vlastně všechno, jenom to byla vlastně nějaká příprava do 9. Nemyslela jsem to vůbec vážně, na Gimple jsem nechtěla, ani jsem nevěděla, proč bych měla chtít na Gimple, nevěděla jsem žádný důvod. Ale mi vlastně rodiče navrhli, že bychom se mohli podívat na nějaký dny otevřených dveří nějakých Gimplů, protože jen tak, abych si prostě koukla, jak to tam vypadá, kdybych tam třeba šla v 9 a tak. My jsme šli teda na první. A tam jsme teda měli takovou hrozně milou průvodkyni, takovou nějakou studentku, která nás tam provedla po škole. A strašně nás to tam bavilo. Byly tam i různý třeba pokusy ve fyzice, které jsme si tam zkoušeli, něco nám tam předváděli. Mluvili tam i o tom, jak třeba učí, jakým stylem a tak podobně. A mě to teda bavilo, tátu taky, fakt. A byla to úplně jiná škola, než na kterou jsem zvyklá.
Já totiž moc nemám ráda školu a nebaví mě to moc, protože my se tam vlastně učíme takovým tím převážně klasickým způsobem, že jenom něco opisem, do sešitu z tabule, nebo že prostě tam máme takový ty klasický hodiny, prostě, že tam jenom z učebnice něco čteme a tak. Když to tady to bylo takovou zábavnější formou, tady se prostě učí trochu jinak. Byly tam i, prostě měli tam i zvířata, tam normálně chovali v takový kleci, že tam měli nějaký, myslím, že morčata, nebo co to tam měli a nějaký ptáka tam měli. A vlastně v hodinách přírodopisu se tam třeba starali o ty zvířata a tak podobně. To my vůbec na škole nemáme. My tam máme takový ten klasický způsob učení, takže tady to bylo úplně jiný pro mě. Takže to se mě tam líbilo. Bylo tam i lepší vybavení, my u nás ani nemáme vlastně v podstatě pořádný topení, nevím, nebo neměli jsme teda. Takže prostě mně se tam fakt líbilo na téhle škole. Ale tohle je státní Gimpl, je to omlouvám se. Je to jeden z nejtěžších Gimplů, jo. Hlásí se tam strašně moc lidí a berou asi jen jednu třídu, takže ten je takový jako nedosažitelný, já nevím, jak to říct, prostě nedosažitelný, ale prostě jakoby hodně těžký se dostat, museli byste se fakt hodně učit, je ten pro ty nejlepší lidi. No, takže ten asi úplně nepřicházel v úvahu, ale líbilo se mi tam moc, byla to prostě škola úplně jinak, než jak jsem zvykla. Pak jsme šli ještě s mamkou na druhý Gimpl, který je teda soukromý a tam vlastně berou těch lidí víc, tam berou asi 50 lidí a tolik lidí se mě nehlásí, takže tam jsem měla docela šanci. A ještě na tom prvním Gimplu mě tam jedna učitelka řekla, že já jsem tam říkala něco typu, že už je asi pozdě se nějak na to připravovat, že jsem nevyvinula žádnou přípravu v začátku nebo tak něco. Tak ona řekla, že ne, že je to v pohodě, že ještě je tam naděje a že když se začnu učit, takže bych se mohla někam dostat. Takže tyhle ty slova tak jako se mnou zůstaly. No a já jsem teda šla na ten druhý Gimpl společně s mamkou. A byl to teda soukromý Gimpl a měli tam i virtuální realitu, nějaký počítače. Já vlastně jsem měla docela ráda matiku tehdy i. A my jsme tam teda šli a mohli jsme se tam vyzkoušet různý předměty. Vlastně, že fakt jsme tam byli normálně den na té škole, jako kdybychom byli studenti. Mohli jsme si tam vlastně všechno i vyzkoušet, osahat a tak. Takže já jsem sám vyzkoušela takovou geometrii vlastně na počítači, na takovém programu a mě to vlastně hrozně bavilo. Mě tam vlastně zadávala ta učitelka, jaký tam mám třeba dělat tvary, nebo tak něco, mě to fakt bavilo to dělat. Pak jsme sám i vyzkoušeli virtuální realitu, protože oni to tam mají a to mě taky hodně zajímalo. Mají tam i třeba ve výtvarce, že tam dělají nějaké postavičky z nějaký hlíny například a pak z toho děláme animace a tak podobně. Říkám, taky mě to bylo. Prostě tam měli úplně jiný styl výuky, než na který jsme zvyklí. Já tam nevím, měli tam ještě takový třeba program, že vlastně týden zůstanem doma a s nějakou skupinou jdem třeba jenom po Praze někam a natáčíme tam vlastně, co jsme třeba viděli, co nám přijde zajímavý, pak si uděláme nějaký film nebo prezentaci a ukazujeme to ostatním ve třídě. Říkám, no. Takže měli tam spousta takovýchhle věcí, já jsem sám dozvěděla toho hodně, viděla jsem tam fajn lidi a fakt to na mě působilo jako moje vysněná škola. Prostě jakmile jsme odešli, chtěla jsem tam, jako já jsem toho prostě věděla, že tohle je pro mě správný směr, že na tuhle školu prostě chci. Je to moje vysněná škola, vlastně i doteď. No jo, prostě úplně nejlepší škola, to tam ani nepůsobilo tolik jako škola. Prostě úplně super, chtěla jsem tam. Takže já jsem byla taková úplně nadšená z toho, jenže my tam máme mít 3 místa přihlášce, takže jsme šli ještě okouknout jednu školu. A ta je taky soukromá, ale tam se mi zase tak nelíbilo. Jakoby byly tam i nějaký výhody, že třeba je tam nějaká rozšířená angličtina s rodilým mluvčím a já se vlastně učím angličtinu. Docela bych i řekla, že i umím angličtinu, ale nejsem nejlepší. No a takže tam byla vlastně ta angličtina i s tou rodilou mluvčí, bylo to zajímavý. Tam nám ale tolik neřekli jinak o stylu výuky, moc nám toho neřekli teda, moc informací. Ale a vypadalo to tam tak jako průměrná škola. Nevím úplně, jestli jich tam chtěla a pořád to nevím. Vůbec jsem nevěděla, jestli na tuhle školu chci, protože říkám, vypadalo to prostě jako
průměrná škola, nějak nezaujala, bylo to i v takový prostě na takovým divném místě, že tam prostě ani nic moc jako není, nevím. Ale řekla jsem si, že tam asi jako spíš nechci, ale nevěděla jsem ještě, no. Takže takhle to bylo, já jsem teda pak se samozřejmě snažila učit, dělala jsem testy kdykoliv jsem mohla, ale bylo to přece jenom těžký, protože my ještě do školy musíme se učit na písemky vedle toho a měla jsem ty kroužky, tehdy jsem ještě měla kroužek, měla jsem kroužek jogy, který jsem potom ještě zrušila, abych se mohla víc učit na ty přijímačky, protože mě to vlastně hrozně motivovalo. A fakt jsem si to představovala, jaký to bude super. Byl to vlastně takový můj, jak to říct, vysněný život. Chtěla jsem uniknout z téhle školy, protože tady nemám ani moc dobrý kolektiv. Necítila jsem se tady dobře vůbec. Prostě ne. A chtěla jsem pryč. Tak jsem si prostě řekla, jako nemůžu se dočkat, až tam půjdu. Fakt jsem se na to vyloženě těšila. Dělala jsem úplně pro to snad všechno, nebo nevím. Byla jsem fakt kvůli tomu hodně vystresaná. Já jsem se totiž na to pak hodně fixovala nezdravě a nedokázala jsem se představit můj život jinak. Nedokázala jsem si třeba představit, že bych se nedostala, nebo že bych měla dál chodit tady na školu. Já to prostě jsem to brala tak jako, že prostě sám dostat musím, že je to jediný jako životní směr, nebo tak něco, já nevím. No takže já jsem se na to teda pořád učila a kdykoliv jsem mohla a měla jsem kvůli tomu dost stres, jako fakt třeba jsem se i nemohla jít v noci spát, protože jsem třeba úplně mrčela a bála jsem se, že mě tam nevezmou, že jakoby zase budu muset pokračovat v tom životě tady, byla jsem z toho hrozně zdrcená, i jsem to prostě musela pak nějak řešit pořád jsem to řešila, furt jsem jenom na tom myslela, bylo to prostě nejhorší, takový, no. Jenže ta nejhorší věc se stala asi až potom. Někdy, myslím, že okolo ledna, nevím, nějak tak, jak byl Nový rok. Já nevím, kdy jsem to přesně zjistila. Ale my jsme prostě podávali přihlášky na Gimple. Podávali jsme to teda přes ty dipsy. A my jsme se měli teda zadat jakoby ty školy podle priorit. Raz, dva, tři. Já jsem chtěla tuhle školu jako druhou, jako první jsem chtěla tu nedosažitelnou a tak. Takže my jsme to tam chtěli zadat, jenže oni to tam neměli v té nabídce. Se tam chtěli zadat a neměli to tam. Bylo to takový jako dramatický, já jsem jako nevěděla proč třeba. Neměli to tam, jenom vlastně ty 4letý měli, ale ty 6letý ne. Takže moje mamka teda vlastně chtěla jakoby to nějak vyřešit, snažila se jim nějak třeba i zavolat, nějak jsme třeba telefonicky to chtěli s nima řešit. Jenže oni nám řekli, že prej jim to nějak ještě neschválilo ministerstvo školství a že neví, jestli vůbec tuhle školu otevřou. Já jsem fakt byla zdrsená. Jako zdrsená. Všechna moje motivace úplně udělala prostě tohle. Prostě pryč. Já vůbec jsem prostě nevěděla, co dál. Já na tam ty další dvě, tam ta škola jedna je nedosažitelná a na ty další dvě jsem vůbec třeba nechtěla. Nebo chtěla, ale jako ne tolik. No. Chtěla jsem sem. Takže já jsem z toho byla hodně špatná. A furt jsem se samozřejmě učila. Furt jsem na ty kurzy chodila a tak, jen už prostě nebyla ta motivace. Protože prostě už mě to začalo být nějak tak víc pak jedno. Už na tom nezávisel celý můj život, nebrala jsem to jako otázku života a smrti. Prostě už jsem to brala víc na pohodu a už jsem neměla skoro žádný stres, protože jsem si řekla, že už na tom stejně nezáleží a když to není tam ta konkrétní škola, tak jim je to nějak tak v podstatě jedno. Šla jsem ještě na jednu školu teda, která byla jako v pohodě, jo, je to tam fajn, není to samozřejmě jak tamta, ale jo, je to fajn, takže takhle to dopadlo, mám teda přihlášky 3 na 3 školy, byla jsem na přijímačkách a jsem spíš zvědavá, nemyslím si, že si dostanu, protože tady fakt není už taková šance, jak na tamté škole. A jakoby jo, bylo by to fajn se asi dostat, ale i jako je to v pohodě, když se nedostanu, už je mi toho v podstatě jedno, nemám žádný stres s tím, protože prostě tak, no. Takže to byl takový menší story time k tomu, jak vlastně jsem na to přišla. A teďka vám řeknu něco o samotných přijímačkách. Takže já jsem vlastně ten první řádný termín v úterý jsem teda psala. A musela jsem se dávat v 6 ráno, protože jsem to psala docela jakoby daleko, no, takže 6 ráno jsem vstala. A pak teda začala ta zkouška. A nejhorší pro mě byla asi matika. Měli tam nějaký nový úlohy a tak. A mně to ze začátku přišlo i docela lehký, že jako jo, jak jsem si řekla, jo, to bude v pohodě. To v pohodě, jo. A já jsem teda to tam takhle hezky psala a byla jsem asi u nějaký úlohy 7 a učitel řekl, jste v polovině času.
Tak já úplně, cože, úplně jsem začala panikařit, strašně rychle jsem to tam začala vyplňovat a já jsem úplně hrozně třeba spanikařila, protože já prostě nevím, už jsme byli prostě v půlce času a já skoro nic neměla doplněný. Takže to bylo takový nejhorší a pak byla čeština a tu jsem dala. A tu jsem dala, to je vtipný, jo. Já jsem jí dala úplně těsně, on prostě řekl ten učitel. No, tak už položte tušky, už nepište. Já těsně vteřinu předtím, co to řekl, tak jsem tam zaškrtla tu poslední úlohu. Je tu poslední odpověď, jsem tam zaškrtla a on hned potom to řekl, takže to bylo takový fakt hodně těsný, ale jo, dala jsem to. Pak jsme teda jeli s tátou na oběd, na jídlo, jo, bylo to už super. Samozřejmě jsem měla stres z druhého kola, který byl teda včera. Nebo ne z druhého kola, ale z druhého termínu, sorry. No takže prostě včera jsem psala druhý termín. Matika byla v pohodě a sice přede mnou tam nějaká holka pořád otvírala okno, tak jsem si myslela, že mi tam bude zima, že tam asi umrznu. Ale dobrý, jo. Matika v pohodě byla prostě normální matika, ani nelehký, ani ne těžký, no. Čeština taky úplně prostě normálka, v pohodě. Napsala jsem tady, jsem tam něco trošku nestihla, ale myslím si, že to bude v pohodě, ale něco jsem tam trošku nestihla. No, jinak na dvou z těch škol jsou i nějaký školní části, na jedné byla, myslím, angličtina a pak nějaký logický test, nebo spíš test na rychlost, že jsme něco museli rychle zaškrtávat. A na druhé škole, tak tam je zase ústní pohovor a studijní předpoklady, nějaký všeobecný přehled. Myslím si, že teda můžu nahnat nějaký body i tady. Nejhorší jsou, že body za průměr, protože oni dávají na jedný z těch škol nebo na dvou asi i body za průměr. A já mám blbej průměr, mám asi 3 dvojky. Fakt jsem se to snažila vytáhnout, ale s těma učitelema u nás to prostě nejde. Jakoby, no, oni prostě tak přísně známkují, že prostě nemůžete mít skoro jedničky. Jako můžete, ale skoro prostě to nejde a skoro nikdo tam jedničky u nás ve třídě nemá. Takže teda takhle to je s přijímačkama. Já ještě řeknu nějaký třeba tipy, jako vím, že už máme přijímačky za sebou, ale třeba pokud píšete příští rok, tak se nám to může hodit. Dělala jsem teda přípravní kurzy u zkoušek na nečisto, pak jsem si teda jakoby pravidelně tiskla testy nějaký, ty CERMAT, dělala jsem to na časový limit a prostě jsem to dělala, vyplňovala. Tak je taky, teda, že fajn, já nevím, jo, pak taky 2 ty školy nabízejí zkoušky na nečisto, že vlastně tam můžete jít a máte to na nečisto a je to stejný jak ta ostrá zkouška, akorát se to nikam nepočítá, takže to je dobrý, že už vlastně víte, o co jde a víte, co máte dělat, protože bez toho bych byla třeba ztracená na nějakých těch testech. Takže šla jsem na ty studijní předpoklady, na ten všeobecný přehled, takže tam jsem šla na zkoušku na nečisto, bylo to fakt hodně lehký. Ale ten reálný test studijních předpokladů byl těžší, protože tam byly nějaké otázky, které jsem vůbec nevěděla. Třeba jak se jmenují nějaký světově nejznámější dostihy. A já jsem vůbec nevěděla, co tam mám dát, takže tak no, ale jo, nějak jsem to dala. No takže pak jsem taky šla přímo jakoby na ty zkoušky na nečisto, na ty testy, jakoby CERMAT, to taky bylo lehký. Tam byla normálně, já vždycky jsem měla hodně bodů z češtiny, třeba okolo 45, nevím. A z matiky tak okolo 25, až 20 až 25. No, jenže já jsem tady, prostě byla ta matika o hodně lehčí, takže jsem měla poprvé asi 35 a po druhý 38 asi, nevím. Ale byla tam těžší čeština, takže v češtině jsem měla třeba 45 jednou a po druhý 41 asi jenom, nebo 40. Já teďka nevím, nejsem si jistá. No ale prostě tady to bylo takový vtipný, že vlastně byla tam fakt lehká matika, ale těžší čeština. Ale dobrý, no. V těch ostrých zkouškách, tak tam zase taky jsem něco nevěděla v češtině, že tam byly, myslím, že nějaký věty vedlejší. Já vůbec neumím věty vedlejší. V těch předchozích testech CERMAT, třeba loni, předloni, to tam vůbec nebylo. Ale tady prostě to bylo a já jsem vůbec třeba nevěděla, já tomu vůbec nerozumím, vůbec to nechápu, jo. V matice, tak tam mě třeba taky táta nějaký úlohy vysvětluje pořád dokola, já to pořád nemůžu pochopit, můj mozek to prostě úplně odmítá přijmout ty informace a prostě jako tohle nebudem umět, to je těžký. No takže prostě takhle to je, no, takže já pak nic nevím. V matice, tak tam jsem teda měla nějaký úlohy, které mi šly, nějaký, co mě jako šly v pohodě, nějaký se mě nešly, dost jsem typovala a většinou i špatně.
Tak jo, tak to by bylo asi všechno k přijímačkám. Jsem ráda, že jste sledovali toto video, pokud jste ho dokoukali až sem, tak dejte do komentů tohle emoji. Sledujte mě prosím, pokud se vám líbí moje videa, dejte like, dejte follow, to už jsem vlastně řekla. Můžete dát i follow na Instagram, jestli chcete, asi vám ho v popisku nějak označím, tak jo, mám vás ráda a děkuju za to, že jste to sledovali, pa pa!